Čau, já jsem Sapča a v dnešním videu ti povím můj temný příběh. Příběh, který zná pouze pár lidí. A možná si říkáš, no ale když teď točíš videa o mindsetu, seberozvoji a všechno, co s tím souvisí, tak si taková byla vždycky, ne? No a nebyla. Možná jsem se tak narodila, ale kolektiv mě postupem času změnil. A o tomhle si dneska popovídáme velice do hloubky. A já ti tady nebudu říkat žádný motivační věci, to vůbec ne. Dneska se tady pobavíme o mojí cestě, která byla dost crazy. Začneme úplně od začátku. Narodila jsem se do skvělé rodiny, rodiče mě podporují a toho si extrémně vážím, ale byly časy, kdy jsem si toho absolutně nevážila a ani jsem si to nějak neuvědomovala. Prostě jsem to brala jako normální věc. Nebudu tady vyprávět můj život od narození do 5. třídy, protože to byl docela průměrný normální život. Ale pojďme se tady bavit o 6. a 7. třídě, o 2 letech, které byly fakt hodně špatný. Právě v té 6. a 7. třídě jsem se bavila s lidmi, kteří mě nikam neposouvali, spíše mě stahovali dolů, neměla jsem žádný koníčky, na školu jsem zcela kašlala a vůbec nic mě nebavilo. No prostě na rovinu byl to život úplně o ničem. A teď už více do hloubky. Řekla bych, že ten zlom přišel na začátku 6. třídy. Moje sebevědomí šlo extrémně dolů. A tím myslím fakt extrémně. I když jsem měla někoho pozdravit, tak to pro mě byla absolutní katastrofa. Protože jsem byla extrémně ve stresu a bylo to fakt nepříjemný. Vlastně by se dalo říct, že jsem nesnášela změny a všechno pro mě bylo extrémně nepříjemný. No a takhle to šlo s celou 6. třídou a 7. třída to jenom dorazila. Ke konci 7. třídy se stala jedna věc, která mi v tu chvíli připadala jako konec světa, a to, že se na mě vykašlaly moje kámošky. Jak říkám, v tu chvíli to pro mě byla absolutní katastrofa, protože jsem měla hlavně jet, takže jsem v tu chvíli neměla vlastně nikoho. Nebylo mi zrovna 2krát příjemný chodit do školy, protože jsem tam byla sama, přestávky jsem trávila sama, no vlastně celý den úplně sama ve škole. A to v tu chvíli bylo fakt příšerný. Ale stalo se něco hrozně nenápadného, ale hrozně důležitého. A to, že jsem přestávky začala trávit učením. Zní to jako nic, protože přestávka má zhruba 10 minut, ale i těch 10 minut mi stačilo, aby se mi postupně začaly zlepšovat moje známky. Asi po 2 měsících jsem si ve třídě našla nový kamarádky, holky, které mě podporovaly a měly hezký známky. A když je měli oni, tak jsem je chtěla mít taky. Takže jsem se začala učit ještě víc, protože když jsi v kolektivu lidí, kteří makají, tak začneš automaticky taky. A pak byly letní prázdniny a všechno mi to v hlavě docvaklo. Protože jsem šla do 8. třídy a tam se už vysvědčení počítá na střední školu, tak jsem si řekla, že to prostě dám na vyznamenání. Ze 3 trojek jsem šla na vyznamenání a to pouze jedním rozhodnutím. Jasně, za tím jedním rozhodnutím bylo x činů, ale kdyby nebylo to jedno jediné rozhodnutí, tak by se vůbec nic nestalo a právě tohle mi změnilo život. Na začátku 8. třídy jsem měla hned samé jedničky a to bylo fakt hustý. Rodiče byli nadšení a nikdo tomu moc nevěřil. Po 2 letech jsem dokázala něco, za co na mě byli všichni hrdí a já jsem v tom pokračovala. A na jaře mé 8. třídy přišel další zlom. Sociální sítě, konkrétně Instagram. Jednou jsem si šla zaházet na koš, abych se podívala, jak vlastně hraju. A pak mě napadlo, že to dám do CapCutu, do takový ty šablony, která je pro úplný začátečníky. A dala jsem to na Instagram. V tu chvíli jsem si myslela, že natočím 5-10 videí a pak to smažu. Ale ono ne. Už od malička jsem natáčela na TikTok takový ty blbosti zhruba v 8 letech. A když jsme byli na dovolení, tak jsem tam točila takový vlogy a připadala jsem se jako hrozná youtuberka. A dneska tady stojím před kamerou a něco vám vyprávím. A to je fakt neskutečný. Nejdříve ty moje videa byla hlavně o basketbalu, neboli sportu. Pak to začalo směřovat k mindsetu ohledně sportu. A teď točím o mindsetu, seberozvoji, úspěchu a všechno, co s tím souvisí. Za tu dobu se mi povedlo vybudovat komunitu lidí okolo 3000 sledujících na Instagramu, skoro 2000 sledujících na TikToku a rozjela jsem YouTube. A tohle je fakt neskutečný. A tady tím celým videem chci říct jednu jedinou věc, a to, že není důležitý, kde jsi byl dříve, ale je důležitý, jaký rozhodnutí uděláš, aby ses posunul dál. Protože jedno malé rozhodnutí, jedna změna, jedna myšlenka ti může změnit celý tvůj život. A takhle přesně to bylo u mě. Takže pokud se teď nacházíš v podobné situaci, ve které jsem byla dříve, tak vůbec nezoufej, protože i z tohohle se dá krásně dostat. Takže pokud tě baví reální příběhy, mindset, seberozvoj, úspěch a všechno, co s tím souvisí, a nejenom nějaký všeobecný keci a citáty, tak budu ráda, když mě tady podpoříš.
A pokud mě ještě nesleduješ na sociálních sítích, jako je TikTok a Instagram, tak to můžeš jít rychle napravit, protože tohle je teprve začátek mojí cesty.